Nenáročný sport na fyzickou kondici vhodný pro všechny věkové skupiny. To je miniaturní verze golfu, která lze hrát v jakémkoliv ročním období a jmenuje se minigolf. My jsme se vydali do Kunratic na Adventure Minigolf, který byl otevřen v roce 2009 a to jako první v České republice. Naše minigolfové hřiště má 17 drah vnitřních plus 5 venkovních, kdy jedna z těch drah je tříjámková, čili vlastně musíte uhrát 19 jamek. Je to jedno z těch těžších hřišť a v podstatě taková zmenšenina velkého golfu. Jsou to dráhy, kde jsou položené golfové koberce, po kterých se normálně chodí. Hraje se to z patry, stejně jako na velký golf. A myslím si, že zábava pro celou rodinu. Cílem hry je dopravit míček ze startu pomocí této hole do jamky. Komu se to podaří na nejméně úderů, ten pochopitelně vyhrává. Lidi, když přijdou, dostanou ode mě score karty a časovou kartu na hru a podrobnou instruktáž vlastně a pak jdou po tom hřiště a sami už si zapisují výsledky s tím, že na konci se to vlastně spočítá a zjistí, kdo v té skupince vyhrál. Žádné speciální obutí na tento aktivní odpočinek není potřeba. Na hřiště můžete ve vlastní obuvi. Pouze v případě velmi blátivého počasí dostanete vypůjčené boty. Že venku máme ještě multifunkční hřiště s umělým povrchem pro sporty jako je tenis, nohejbal, volejbal, kde je možné si vlastně taky zapůjčit od nás vybavení a zahrát si. Pro nejmenší je zde přichystaná cesta za pirátským pokladem. Správnými a poctivými údery u každé jamky se děti dostanou až k truhlám, kde vítěz najde odměnu. Na ty ostatní čeká trampolína, skluzavka, pískoviště nebo dětský koutek. Součástí vlastně minigolfové haly je i restaurace, kde pořádáme team buildingové akce, dětské narozeniny a narozeninové párty a podobně. No. V letních měsících můžete zavítat i na venkovní grilování a orosené točené. Tak pevné nervy a jistou ruku, protože to vám bude na minigolfu platnější než svaly a fyzička. Pro televizi Praha, Monika Rusová.